Vážení a milí, já vás vítám dneska u první 15, která je možná málo, možná hodně. Vyberte si, jak chcete a přeberte si to, jak chcete. Kdo mě nezná, já jsem Maser.cz, tady jezdí auta hned. Chci navázat částečně na to, když GTAčko stagnuje a vy ho nevidíte a přáli byste si třeba vidět něco z offline misí, takže 15 je zhruba o tom prostě 15 minut, anebo je to o holkách, kdo ví. Já jedu za čízem. Jinak toto navazuje všecko na stream. Takže se nemusíte bát. Čau, Jizzy. You're still banned. What about these two? Whoever wins gets banned. He's won. Ban him. I can't ban him. He's my goddamn husband. He's young enough to be your son. Je ožralý jako prase. Beautiful thing. Anyway, I saved your husband. Pardon. Now get me a drink. I got a meeting. Okay, but any more bodies turn up in my bar, I swear, I will not serve you. Mr. Phillips. Here he is. Yes, Mr. Chang, pleasure to meet you. No, I am Mr. Chang's humble translator. Mr. Chang now. Co to je, motherfucker? You all speak Spanish, speak it to each other. Mr. Tao Chong is... Ty vole, ten Chong normálně miluje ten automat na desky. 我说人事你真是太好了，你有空就加的来分配的我。 Říkal jsem ti, ty bramboráky byly nějaký zhalucinokovaný. I'm out. No, don't go. Please, I beg you. If you go. Potřebuju jeho pomoc. Zapte otce. We heard that Trevor Phillips Corporation is serious business. We pay good price. Things work out, we partner, make big money. I'm rushing. Well, dobře. Let me show you the operation. Doufám, že mi z toho nejebe, ne? This is us. Tak jedem, hoši. Telefony zásadně neberu. This crank for his own personal consumption? No, no. Mr. Chang Sr. is very specific. He wants a good, reliable source of methamphetamine. We will buy from you here and distribute using established networks. I'm worried that might dilute what our operation's all about. We're part of the slow meth movement, bio-regional, locavores only. Mr. Chang Sr. has much money. I wouldn't be the first man to throw morals out the window for a paycheck. Do toho nebudu moc mluvit, já jsem nastydlý, takže se omlouvám za svůj dubbing nebo nedubbing, nebo komentování přesněji. Ale jdeme zabít nějakýho Chonga, co jsem... Co zlé to můžu se ohřát? Nice to meet you. Trevor, we ain't got long till they get here. Se přece mi ho tady nechceš nechat, ale tak se ho tady nech do prdele. Come check out the storage facilities. Go on now. Nice, right? Ample room inside. Mr. Chang, please, sir, if you will. Prosím, zalezte si do své ubikace. Tour will recommence shortly, gentlemen. Should we get the guns? Yes, chef. Help me! If I knew we were having visitors, would have done a little spring clean. Ortega has always been cool with us before.
Vy vole! Musím být v tom okně. Vážení, vždycky to bude 15 minut. 15 je prostě málo. A zatím to nebudu stříhat, jo? Kde je nějaký tamhle? Já se přepnout nemůžu. Ty padre, já tě nevidím, ty padre. Ty auta nebouchnou. Prolet se, ptáku. Můžu jít ven už? Tak ještě ne, hele, tady je taky plynovka, ty vole. No, jak tam mám vidět? No dobrá, já jdu do prčic, jestli to jde. Vypadni od toho stolu. Kdo tam nevidím. Rasta, rasta, basta! Que pasa, de pasito! Čekaj, kde jsou... Mám je ochránit, jo, jasně. Dobrý, doberu náboje a jdem si hrát. To dělej! Ještě tu je někdo? Ach jo. No jo, Trevor's Cup, no, zmáčkni mezerní, enter. Grenade launcher! O! Já jim mám. Bude sranda. Nechceš mi něco dát, tak se přikrčit třeba, ne? Nechceš? To je kokos. Vole. Na čem jedeš, na cukru? Snad bude stačit broka. No já už běžím, ty ptáku. Bez tepláku. Kaps, jo. Počkej. Tak budeš střílet? Já to zkusím. Come back, kam jedeš? A už drháte? Jo, už se nevracej, nebo ti z tebe udělám topingu. Topingu. Běž k chladicímu boxu. Prosím, pane Trevore, mohli byste nás zachránit? To bylo úžasný. We have seen quite enough. Kaito! Dasha Hamilton! All
swing by and sign the contracts, all right? Just ignore the bodies. Hey, Trevor, are we still gonna cook that batch? Fuck yeah! Na srdci. Co je? Jo, autosave, jasně. Možná, že stihnu ještě něco jiného, ale to asi ne. Uvidíme. Pokud budete chtít, tak přede vám říkám, projevte se v komentářích. Já ještě jedu na tečko, to bych mohl snad stihnout za 10 minut, a když ne, tak budeme pokračovat příště. Počkej, tímhle vrakem nejedu, vezmu si svoji popelnicu. Dobrý blbečku. Hoří mi penis, Trevore. Co tady děláš? Vy se na ně podívat, oni jsou postříleni. Někdo mě uvi... Oni ho vykradli. Podívej se, to byla moje oblíbená postavička normálně z Gamescomu, chápeš? Dostal jsem ji, když mě byly tři. Ty se z toho musel sakra stále dotýkat a oblizovat to tím svým jazykem do prdele. Jasně, máš pravdu, už to nikdy neudělám. Hele, scary movie. Počkej ty. Michael fucking Townley, right? Bitch wife, two kids, 45, find them. Los Santos is a big place, Trevor. There's lots of people. You are fucking useless. Huh? Find out who did that fucking robbery, all right? And if Michael Townley lives there, or anyone matching his description, I'm gonna kill you and your fucking cousin. Am I being clear now? Yes, Trevor. Thank you. Wait. Now smile. Usměv, vole. Je to v pohodě. Hele, co pak. Vážení, takže konec. Díky.